Zdravím všechny akvaristy, moje jméno je Tomáš Tekl a v dnešním videu se budeme bavit o krmení a výživě ryb a možná i proto jsem si sednul před tohle tematické akvárium s piraněma, abyste dávali pozor. Tak pojďme se do toho pustit. Na úvod videa si pojďme říct, čím se ryby živí ve svém přirozeném prostředí. Samozřejmě se to odvíjí podle toho, o jaké konkrétní ryby se jedná, ale ryby obecně se v přírodě živí nejčastěji hmyzem, různými rostlinnými zbytky, řasou, dále různými korýši, měkýši a samozřejmě pokud se jedná o dravé ryby, tak i menšíma rybama. V dnešní moderní době v akvaristikách naleznete různé druhy zpracované sušené potravy ve formě vloček, granulek, peletek, tabletek, možná i něčeho jiného. A tahle strava je složená z optimálních surovin podle stravovacích návyků jednotlivých ryb, tak aby ty ryby z toho dostaly co nejvíce živin a zároveň, aby to krmivo působilo co nejmenší biologickou zátěž pro celý akvarijní systém. Z naší zkušenosti můžeme říct, že nejpraktičtějším krmivem jsou vždy granule, tablety nebo peletky, jelikož máte dobrý přehled o tom, zda ryby krmivo konzumují nebo se kazí na dně akvária. Akvarijní krmivo byste neměli vybírat nejen podle obrázků na obalu, ale hlavně podle stravovacích návyků vašich živočichů. Záleží především na tom, zda se živočichové pohybují na hladině, u dna, uprostřed nádrže, nebo zda jsou plachý a podobně. A také byste to krmivo měli vybírat podle velikosti živočichů, zda ho dokážou skonzumovat a nebudou se s tím příliš trápit. A v poslední řadě zkontrolujte si, z čeho se krmivo skládá, zda obsahuje ty nejlepší suroviny pro vaše vodní miláčky. Některé druhy ryb krmivo konzumují výhradně z hladiny nebo volného prostoru akvária a jejich přírodní pudy jim nedovolí krmivo sebrat ze dna, i kdybyste se na hlavu postavili. A pak jsou tady například tlamovci a jiné dravé ryby, kterým to je úplně jedno a nejradši by žrali od svítání do soumraku. Máme tady také zajímavé alternativy a tím je například krmná pasta z Artemie, kterou nalepíte na sklo akvária nebo dekorace. Pasta se postupně rozpouští a tak se dostane na všechny hejnové ryby a sumečky. Pokud rybám chcete dopřát tu nejpřirozenější a nutričně nejhodnotnější stravu, tak doporučujeme používat surová nespracovaná krmiva, jako je například Artemie, Nítěnka, Patentka, případně další, anebo pro bíložravé ryby můžete použít i nějakou zeleninu, jako je například salátová okurka. Velký problém této potravy je skladování a přeprava, proto v našem internetovém obchodu naleznete surová krmiva v rostlinném roztoku, která po otevření můžete skladovat ve skřínce pod akváriem bez nutnosti chlazení. Přírodní krmiva jsou tím nejcennějším zdrojem potravy pro vaše akvarijní rybičky a obsahují k tomu spoustu vitaminů a minerálů, které podporují imunitní systém ryb, zdravé trávení a jejich vitální zbarvení, aby byly ve vašem akváriu co nejvíce atraktivní.
Tyto krmiva můžete používat jako každodenní krmivo, ale z praxe je používáme radši jako doplňkové a dopřáváme je rybám jednou až dvakrát týdně podle toho, kolik máme času na péči o naše akvária. Je nesmírně důležité, abyste vašim živočichům zajistili pravidelný přísun potravy. To se samozřejmě odvíjí podle konkrétních živočichů. Někteří chtějí častěji, někteří trochu míň. Ale pro většinu společenských akvárek platí, že byste si měli udělat minutku až dvě čas, kdy do toho akvária průběžně sypete krmivo a hlídáte si, že se tak dostane na všechny rybičky a zbytečně vám tak nepadá příliš mnoho krmiva na dno, pokud to teda není účelem, abyste nakrmili nové ryby, ale aby tam prostě to krmivo nezůstalo a nehnilo a nekazilo nám zbytečně vodu. Ne, každý jsme pořád doma, aby jsme mohli krmit rybičky, jezdíme na dovolené, výlety, pracovní cesty, chaty a podobně. A je dobré, aby každý akvarista měl ve skřínce krmítko, které se o jeho rybičky postará po dobu jeho nepřítomnosti. To krmítko byste měli nastavit tak, aby zbytečně do toho akvária nesypalo víc potravy, než je třeba, ale aspoň nějakou tu malou dávku tam nasypalo, pokud pojedete na delší dobu pryč. Pokud samozřejmě pojedete jenom na víkend, tak to nemusíte řešit. Ty rybičky dva dny bez jídla přežijou, ale pokud už pojedete na delší dobu, jako je například týden nebo 14 dnů, tak by to ty rybičky ocenily, kdyby jim tam párkrát během dne trochu toho krmiva spadlo. V naší nabídce naleznete krmítka, která perfektně pasují na různé akvarijní sety, ale máme i řešení pro otevřená akvária, kde krmítko bezpečně upevníte na hranu skla. Já teď doufám, že po zhlédnutí tohoto videa budete vašim rybám dopřávat tu nejlepší stravu, kterou máme v nabídce, nejlépe různá přírodní krmiva, jako je například artémie, tu ryby opravdu milujou a můžou se po ní utlouct. Samozřejmě i spoustu dalších kvalitních krmiv, které těm rybám můžete dát. A jestli ohledně toho máte jakékoliv dotazy, tak mi je neváhejte napsat do komentářů, rád vám poradím. A jestli se vám video líbilo, tak přihlaste odběr, dejte nám palce nahoru a vidíme se příště. Mějte se!